Ne, já nejdu točit. Pracovat, ale jako. Je použít jako domá hvězda. Kam ho má pravdu? Vrátím se, abych se nespal. To nejde. Co s ním je? Červené světilko. Já ho nevidím. Pach. Kde mám ty okuliare? Přišli, bylo to mokré, popršený, to bylo parádní. To se vůbec neprášilo nic. Ty mámo, proč se otáčíš? Teď jo, velký zadek, já předek, já nevím, to předí. Tady jsem to sem, a to prodáme, protože ještě něco. Ty žabky si... Já jsem viděl včera večer, co tady.
Co jsi najedla? Jsi zajíček se jamce. Já jsem si je přivlekla, protože fouká. A jak kdybych si nechala tam ty mokré, tak bych špatně dopadla. Takže já bych nerada tady byla zkučila. Celý den, tak jsem my uletíme Kareo. Je dva dny. To je zahradní koule. Svoju vanu důle. No, já ho mám zaražený v tým lehátku. Ty boží, jsi dal důle na vanu. Já taky. Já musím namazat. Mě myslí, že jsme trošku podskočili. Kurčeníčka s obětí. Máme stejné. Mám jedno, tak prostě si budeme nazvírat. Jsem to všechno všechno. To tam je, ale stejně to musíme vyplatit. Máme nový akurát od jejich. Ještě se půjdem. Ale tam mají ty moře patikovaný šaty. Já jsem se tam byla. Já nevím. Když dáš půlku tolik, kolik tam. Prostě jak ona zabrala tolik talo, ten písek, jak to podpadlo. Zadní v poli. Prostě no, jak si tam tak letou. Ten batikovaný kuna není problém dělat. Ježišmarja! Ježišmarja! Jo, aha, jsem si představila pěně pěně. Radši za vás. Mohu si vás dneska vytložené? Ne. Martino, ty jsi přichytla, ty máš vedle. Co? Ty jsi přichytla, ty zajedla se. Jdeme chlapi na pivo, ne? Celá potatní půl. Tady. Co má teď Kristina? Bo chcete tady zase, ale ty musím napojit na vodu. Kiko! Prší na mě? Prvo. Já si vozu česaná, ale můžu sem. Thank you.
to je. Jak se to třepalo. A teď se podívám. Jo, teď se vidět, to je chvíli. A ještě chvíli přidlíží. A to už je rostlý. A teď je to tak chce z dálky. No asi jo, když zlobíš. Včera prodávali tento markič. To je bomba. To je pryska. Natoč mi ho. Nenatačím, nebo natačíš? To jde. Zničení turistí. Už tam dáváš ruku v auto, když točí. Dobrý den, dobrý den. Dobrý. Tady máš dost vody. To mi stálo za to, můžu říct, že tady ještě můžu opomínat. Vidíte, ale ta Martina má jedna ulica. To Martina. Tady jsme mohou lidi na pláži. Je to Renato. Renato. Odtak, že ty až krásně. Thank you.
výlet do města. Enséñame a bailar, no te debí creo.
Yeah.
Thank you.
Así, así,
Así con un bolsito, una mano en la cabeza, una mano en la cabeza. Un movimiento sexy, un movimiento sexy. Una mano en la cintura, una mano en la cintura. Un movimiento sexy. Allargarsi un pochino per dare spazio anche ai gruppi di ballare, ripetiamo, allargarsi. Non si passa il carro. Questo non è la patente, l'ha presa l'anno ieri. Allora mandalo a casa. Poi ci vengono a Proč tě to sluší? No, ne, nechci. Nech toho. Neštípali mě komáři vůbec. A mě jo. A to jsem se nemazala tam tím. Děláš detail mého zubu? Detail tvého postavy. Tvého postavy? Dáváš tomu češtinový poříka? Jasné. Kostel! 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 Thank you.
pak už půjdem na zpátek. Ano, kouřová. Výbor. Pochutina. Babi, dědo, podívejte se na delfíny. Ty už jsi zarychla. Amore, io non ho fatto quello che ho fatto, basta per me. Quando torniamo.
Meglio che ci rinunciamo, però se vuoi prendere un quadro non è per me, Tak to nekreslí moc, že jsou červení. Simono, nekreslí to moc, že jsme červení. Ano, máme tady přípravu na profesionální zápas. My jsme červení. Prosím toto, že můžu držet jednu... Tady kapitán popíjí poslední doušky kafe. A my můžu držet tuto. Ale poslední doušky. Nemáš tady náhodou? Já nemůžu držet vlajku. Ale můžeš. Stačí otočit, víš, ježiš, to je jakýsi seznam. Jo, ale to jí nevadí. Ono to je. Ty to můžu teda držet jednu vlajku. Jo, tati. To každý jeden. Když se zhruba v šesté vteřině na kámu střídá. A já sedmé. Já budu držet vlajku. Budu držet vlajku. Máme tři střídači, to je jako na nás. Hola, to dopíním, že ty mi filmovali, jak jsem zjistil. No, poslední. No, my uděláme to GT Tour. Na výhru. A kapitán se posunul, to bude vítězství. Zase. Majka teď volala, že měla pavouka v ložnici. Ona se tež bojí pavouka. A ty jsi ho zabil. Ta kosmíčka naběhne. Masérka naběhne, ledy na zranění. To je ještě profesionální polisti v Itálii. A víš, co by to chtělo? Co? Ono by to chtělo ty ledy, jak se stříkají ty rány. Však říkám ledy sebou. Mami, já se Majky radši půjdu zeptat, jestli si to můžu mít. Abych něco potřeba na nos. Chrániče nějaký, máme chrániče? Ale máme ty plavecké brýle. Jo, dostanem. To si vezme útočník. Tati, můžu rozdělat teda ty tyčinky? V pohodě, když to budu plavat, nějak to rozlišit. Už vám hrají. Ježí, ale já kdyby tam zahrali nějaký menoury, nevím, to by se jiná dělá. Vám začali hrát k začátku zápasu. Mám dávat křídla. Teď mi... Já chci Red Bull, já chci mít Red Bull. Red Hot Chili Peppers. Teto jo, já budu mít Red Bull. Ještě Red Hot Chili Peppers. Červené čepky. Červení, červení. Robin Hood. Červené čepky. Red Caps. Kde jsem dala ty Red Bully, na? Bylo si za to, čau. Je, hele, tam jsou na čepky. Je, tam jsou. Machry přichází. Natoč půj slokám. Jdu tam všechno. Mami, natoč půj slokám. Ačko. Hej, vy tam dole. Martine, tady jsme na vrchu. Ano, pozor, někteří se i rozcvičují. Udělejte si dřepy. A předpaži. Rozcvičuj se. Oh!
místo. Protestem podala já.
té branky mají.
Zavoň se. Zavoň se. Co brečíš? Já jsem to neslyšela, ale já začala kýkat, to byl Martin, tak už mi bylo jasné, o co se to jedná. Nech. Zavoň se. Voníme, voníme. Ty koukáš vlnolám. Co? Koukáš vlnolám. Proč? Ukáž. Dělej. Ale musí jít Klárka pryč. A proč by to Klárka je vidět? Protože se stydím. No? Ty Klárka. Já se nedívám. Počkat, musím se připravit. Já se stydím. Dělej. Kristina. To je pupisko. A pořádně. Netočíme, neboj se. Ne, ty jdi pryč. Ty jdi pryč. Neboj proč? Se, netočíme. Ne, tak ale ne, já nechci, aby tady bylo. Kdy to vidí na kameře. Ne. Víš, to je prdle. Kristina, dělej. Pořádně, valíme. Já už to ne. Teď. Nesmí se klamat do toho, Martin to síkni. Normálně se odpůvolní. Když mi to dojedli. Bylo to dobré, měla spřít dřív. Ale chtěla jsem ti zachránit, jde dvě. Říkala z ne, nakonec to pěte se. Co? Co valí? Co bylo? Tož to je milanec, ale ty udělej manžela. Úžasné, opravdu. Mají tady vynikající zmrzliny. Měla spřít, když jsme měli ty hory špagety. Jsem to nějak nestihla. To máte velkou škodu, vy co se na to díváte a nebyli jste, že jste nemohli. Jdete si taky? Nemáme. To je prase. To je prase. To je to základ. Počkej, já tam dondu. To je moc, prosím. To bych měl dělat opačně. Jo, to máš dělat opačně. Jo, opačně. Jak opačně? Na ulici. Tady ukážu ještě toho machra. Milenca. Machra. Tak, Milenca. Apka, a můžeš hovořit. A co mám říct? Ty jsi něco chtěla, ale něco? Chtěla jsem říct, ale to není nový to chutná. Ano, a kde máme toho chlapečka? Ukáž. To není ještě vidět. Ukáž to, Nina. Ukáž to, Nina. To Nina. To Nino. Úžasné, vidíte ho všichni, ne? Boží. Tohle to bude tady. Jseš pravá. Od té doby, co jim jenom těstoviny, tak... Přibrala, ne? Ale možná, že jsem to sežral. Martine, to košní ještě dej si. To je klasické tortelliny, ano. Tortelliny se sírom. S panou, s pannou. Takhle vypadám po tortellínách. Na kočku. Já takhle vypadám úplně normálně. Ale půjdu na závěr. Kouřová, ano, výborně. No. To jsou mé mušle. To je velký bublifuk. To jsou leončiny mušle. Velmi zajímavé. A to jsou Klářiny mušle, taky zajímavé. Moje. A můžu si já teď točit? Co to máš? Co asi? To si... Dobrý večer. Dobrý večer. Takže jaké máme číslo ve stanu? Tam je ta pasta. Takže číslo je... 32. Martine, pojď si rozpočit, mám si jenom čistý zuby. 32.
tady je. O, naše bomba. Pivečka Peroni. Náš kanister. O. Jaká sitérka. No nic, jdeme dál. Tady ti nás vždycky ruší. To je naše prádlo. A první rodina. Co je to za rodinu? Co vy jste? O, to je Leona. Hruza. To je Klára. No. To je jejich stůl. To je stric Peťa. To je toto Čišu. Poslouchat horor. Tak jdeme poslouchat horor. Thank you.
Oh,
vám ji ukážu, jo? Já chci kokobelo. My koupíme kokobelo. Můžu já po cestě kamerovat? Ne. Proč ne? Pane Češníku, já bych 12 dílů nesměla. A ještě... Co? Jo, Pěraně se ptá blondýnky. Můžu požádat o vaši ruku? Já řeknu to s těma malomocnými. Ne, to řeknu já. To řeknu já. Ty taky říkáš moje vtip. No a co? Já ti malomocní do školy a jedna říká. Zvědavá teda opadne. Kam? Ona ten východ slunce nenatočila. Pojď, tady ještě my jsme si dneska reprezentativní. Pojď. Ty zase než si vzpomeneš, to co bude. No, já teď si mě tady v tom oblečku, prosím tě. Vedle mě, Strýcu.
mě spadla zlatá televize a rozbila mi kolo. Pak šel Ček a viděl chlapečka, a šel si dávat tři. To je Bobkovi líst? Ne. Bobkovi líst u záchodu. A farmy. Takže vás někde dřevo spalmy? Spalmy třeba. To je lehký. No až tam. A jak půjdem tam nebo zpátky? Nechceš? Ale ty netočíš, protože ti to blíká. To nevadí. To nemá blíká, to má světlo. Takže mi to koupíš, až půjdem tam. Ne. To mě jít. Igra ti šel. Tady jsme se koupali. Ano, komentář. Co jsme se na... Ano, tak jsme vypadali. Tak teď by mě... Thank you.